Ahoj děti, podíváme se na stranu 6, porovnávání čísel, cvičení 1, přečteme si zadání, vyřešte. Co pak budeme řešit? Vidím zde různě vysoké 4 budovy, tady je vždy zaznamenána výška té budovy, no a tady je ještě jedno zadání. Seřaďte výšky budov od největší po nejmenší, takže ty výšky budov mám zde, takže to je 492 metrů, 509 metrů, 442 metrů a 421 metrů. Tak, která bude nejvyšší budova? No asi ta, která má největší počet stovek. Tady, takže 509. Když se podívám na obrázek, tak opravdu ona je nejvyšší. No ale tady mám 3 výšky budov, které mají 400 metrů. Takže když nerozhodnou stovky, rozhodnou desítky. Aspoň doufám. 9, 4, 2. Takže další nejvyšší počet desítek je tady. Takže druhá nejvyšší budova 492. A když se na to dívám, tak opravdu to tak je. Tak. Teďka stovky stále stejně velké, ale desítky, 4 desítky jsou více než 2 desítky. Takže 442, ano, nejmenší budova je vysoká 421 metrů. Tak docela mi mrzí, že tady není zapsáno, jak se ty budovy jmenují, jestli opravdu existují. No, můžete to zjistit, ale když se dívám na ty výšky těch budov, já si myslím, že existuje už na světě budova, která je ještě větší než tato budova, která měří 509 metrů. Takže co jsme měli za úkol srovnat podle velikosti, zkontrolujeme. Ano, takže největší tady z těch uvedených budov 509 metrů je větší než budova 492 metry vysoká a ta je větší než 442 metry vysoká a ta nejmenší z těchto čtyřech je 421 metrů vysoká.